Vycházejíc přitom ze staré ptolemájovské teorie soustavy. Jeho následníkům, ať již to byl nešťastný Giordano Bruno, Tycho de Brahe s Johannem Keplerem či Galileo Galilei, se Koperníkovu teorii velice těžce dařilo obhájit, zvláště před církví, dalších více než 150 let. Zajímavostí zdejší sbírky je Zlatý globus z roku 1510, kde je již vyznačená Amerika jako kontinent. Impozantní aulu s původním renesančním stropem doplňují portréty králů, mecenášů a univerzitních profesorů. Z prohlídky je patrné, že v univerzitě působilo mnoho jiných významných osob. Koperníkovu sochu nalezneme vně budovy a spolu s novogotickou budovou Collegium Novum tvoří kulisu přilehlému parku. Krakov je univerzitní město a od 19. století je tady i Akademie věd. Ostatní, včetně turistů z celého světa, sem přijíždějí studovat historii anebo hledat jinou inspiraci. Zvláštní kapitolou je vztah Krakovanů k umění. Hovoříme-li o muzeích či galeriích v Krakově, vybaví se všem v první řadě muzeum Čartoryských. Ano, hlavně kvůli největšímu skvostu této soukromé sbírky, kterým je Dáma s hranostajem od Leonarda da Vinciho. Tento obraz, který Vinci namaloval asi roku 1482, je pro Krakov něco jako Mona Lisa pro pařížský Louvre. Obrovskou sbírku rozmanitých uměleckých děl před více než 200 lety zřídila princezna Izabela Čartoryská. V pohnutých dobách byly exponáty přestěhovány na 40 let do Paříže. Sbírky řeckého, římského, egyptského i etruského umění přecházejí do středověku, zvláště do gotického období. Zajímavá jsou díla rané i pozdní renesance, ale nepřehlédnutelné jsou sbírky tureckých zbraní, brnění a jiných válečných artefaktů. Turci, Tataři, Švédové, Němci, Rusové, Prusové, ti všichni nějak zasahovali během více než tisíce let do historie Polska. Ve sbírkách evropského malířství od 15. do 19. století jsou zastoupena i díla polských malířů. Druhým nejcennějším dílem této galerie je Rembrandtova Krajina s milosrdným Samaritánem z roku 1638. Obraz je znám i pod názvem Krajina před bouří. V roce 1939 se expozice ocitla v nacistickém Německu. Ne všechna díla se však vrátila po válce zpět. Zde měl být originál Rafaela. Ironií je, že muzeum s nejkrásnějšími díly se nachází hned vedle již zmíněného trhu s výtvarným kýčem u Floriánské brány. Při důkladné prohlídce krakovských domů je nám brzy jasné, že se zde prolínají téměř všechna architektonická období doplněná historizujícími slohy z 19. století.
Ostatně do posledních 200 let patří i rozdělení Polska mezi mocné sousední státy. Střídající se ruská, pruská i rakouská administrativa zanechala své stopy nejen v architektuře, ale i mentalitě a zvycích národa v celém Polsku. Zatímco chrámové architektuře dominuje, jak jsme viděli, gotika a baroko, městské stavby nesou renesanční a jiné prvky. Mnozí pouliční umělci se snaží na tradice navazovat, i když můžeme namítnout, že lidová muzika má téměř pro celou střední Evropu společné kořeny. Na rynku a v uličkách rozhodně uvidíte a uslyšíte leccos, stejně jako v jiných turisticky atraktivních městech Evropy. Další tradice vznikají dle potřeb turistiky. Nezvyklé množství kaváren a restaurací, ať už mají nebo zatím nemají tradici, zaručují návštěvníkovi perfektní služby. Poněkud mobilní kapely, pokoušející se návštěvníkům zahradních restaurací zpestřit posezení, hrají univerzální repertoár, v kterém si najde každý to své. Množství různorodých restaurací návštěvníky přímo provokuje k tomu, aby si udělali při prohlídce historického města pauzu. I tradiční pivnice se přizpůsobují trendu doby, ale krakovské hospody, to by byl jiný film. Období secese připomíná Mihálíkova intimní kavárna ve Floriánské ulici, připomínající vlnu bohémů přelomu 19. a 20. století. Různí malíři svými výjevy spopularizovali kavárnu ještě více. Budete-li číst v propagačních materiálech o pohostinném městě plném inspirace a tak dále, věřte, že v případě Krakova nejde pouze o fráze. Téma tradice je nevyčerpatelné. Na hlavním náměstí byly vždy na severovýchodní straně domy bohatých potentátů nebo hotely. Květinové trhy jsou prý zde také odjakživa. Hejna holubů svou početností mají prý jen jednu konkurenční lokalitu na světě – Benátky.
Romantická poezie Adama Mickiewicze hrála v 19. století významnou roli v posilování vlasteneckého cítění. Dnešní mladí, relaxující s oblibou pod sochou nejslavnějšího polského básníka, si většinou neuvědomují, že dílo Adama Mickiewicze představuje základ vlastenecké literatury. Dalším obrozeneckým spisovatelem a Mickiewiczovým současníkem byl Julius Slovacký, jehož jméno nese největší krakovské divadlo. Nepřehlédnutelnou budovu na vnitřním okraji městského parku projektoval polský architekt Jan Zawiesky, který nepokrytě přijal vzor z pařížské opery, ale pouze do té míry, že slavný francouzský architekt Charles Garnier mu k slavnostnímu otevření roku 1893 zaslal gratulaci. Sochařská výzdoba vychází jak jinak než z polských tradic. Nad průčelím stojí figury v taneční pozici známého polského tance polonéza. V Krakově je kolem desítky divadel, dvojnásobek kin a mnoho jiných scén. Hlavní dění vychází však z tradic historického města. Nejvýznamnější akcí je Mezinárodní hudební festival ve Starém Krakově. Koná se nejen v koncertních síních, ale obdobně jako varhanní koncerty v interiérech kostelů. Nyní se nacházíme v gotickém kostele svaté Kateřiny. Tato hudební událost zahrnuje 5 století hudebních tradic od středověku do současnosti. Krakov má téměř 1 000 000 obyvatel a všichni Krakované jsou hrdí na své památky i historii. Kdysi napsal: v Krakově přítomnost vyrůstá z minulosti a čerpá z ní sílu a životaschopnost. Minulost potkáváte na každém kroku i mimo historické centrum. V jedné z největších středověkých bitev u Grunwaldu v roce 1410 rozdrtila polská, litevská a ruská vojska armádu německých rytířů. Moderní Krakov je mixem komunistické a postkomunistické éry, avšak bude nás určitě překvapovat. Západně od centra, za čtvrtí Zvěřiněc, je největší zalesněná oblast nazvaná Las Volsky, Kravý les. Nenechme se mýlit, jsme stále v teritoriu města Krakova. Původně zde trávili víkendy jeho obyvatelé, ale poslední dobou nezůstal utajen ani turistům. V jižní části lesa, na kopci známém jako Stříbrná hora, stojí mohutný klášter kamaldulských mnichů. Tento řád přišel do Polska roku 1603. Jeho velice přísná pravidla vyvolávala vždy zvědavost i ironické úsměvy, zvláště svým heslem Memento mori, pamatuj na smrt. Snad proto mají ve svých poustevnách lebky svých předchůdců. Zde skromně hospodaří a meditují 400 let a svůj život zásadně nemedializují. Prostorný jednolodní kostel s valenou klenbou je po obou stranách zdobený barokními kaplemi. Jde o jeden z nejvelkolepějších sakrálních interiérů krakovského okolí. Las Volsky kromě jiného nabízí na rozloze 20 hektarů zoologickou zahradu, což je další možnost relaxace, jste-li například unaveni historickými památkami Krakova nebo máte-li s sebou děti.
mezi více než 300 druhy zvířat naleznete i největšího evropského savce. Bizon bonasus se však zde nazývá zubr a jeho domovem je především Polsko. Žije zde i divoce, ale běžný turista asi nebude mít šanci jej ve volné přírodě spatřit. V tomto předměstí Krakova se ještě vydejme na neobvyklý kopec, jež byl z části navršen z hlíny bitevních polí. Povstání proti tehdy ruské nadvládě pod vedením Tadeuše Koščuška bylo roku 1794 poslední bitvou potlačeno a jeho vůdce byl zcela odizolován od Polska. Tadeuši Koščuškovi, muži, který stělesňoval sen o nezávislém Polsku, byla na jeho počest krátce po jeho smrti roku 1823 zbudována tato mohyla. Pevnost dole nyní přebudována na hotel postavili Rakušané o 20 let později. Z vrcholu mohyly je překrásný výhled nejen na Krakov, ale celé údolí Visly. Životodárná Visla, dnes již splavná i pro velké lodě, protéká územím Malopolska, které bylo tehdy ve středověku po staletí srdcem království polského. Krakov byl již před prvním miléniem, někdy v roce 990, nejdůležitějším městem tehdejšího polského státu, který založili slovanské kmeny, kterým říkáme Vyslané. Však se také původně město jmenovalo Vyslice. Již v té době za vlády prvního Piastovce, Měška I., přijali zdejší lidé křesťanství. Za Wawelem, v místě, kterému Poláci neřeknou jinak než Skalka, uprostřed oblíbeného parku, stála původně na skalním ostrohu nad řekou románská rotunda, později gotický kostel. Místo, kde je dnes malebný barokní kostel Paulánů, je spojováno s biskupem Stanislavem, jak již víme, mučedníkem, který byl v roce 1253 kanonizován a stal se svatým patronem Polska. Satelitní město, dnes spíše čtvrť Krakova, se nazývá po původním zakladateli Kazimíru Velikém Kazimír. V jeho východní části leží židovské město. Vznik se datuje do poloviny 14. století a ukrývá mnoho památek z různých období. Odlišná architektura čtvrti nabízí náhled do minulosti s jasně rozlišitelnými sektory, kde žili Židé a kde křesťané. Poměrně malá část města se v průběhu staletí stala centrem židovské kultury, tak jako nikde jinde v zemi. Nejnavštěvovanější čtvrť za branami historického jádra Krakova láká a inspiruje i kvůli zvláštní klidné atmosféře. Následkem holokaustu dnes v zemi žije jen málo Židů. Všech 7 synagog přečkalo válku jako zázrakem. Nejstarší zachovalou židovskou stavbou v Polsku je, jak již název napovídá, stará synagoga. Pochází z konce 15. století. Dnes je v ní muzeum židovských tradic. Nejmladší synagogou je novorománská synagoga Tempel, jak jinak než z 19. století. Turisty přitahuje pro svou bohatou výzdobu květinovými a geometrickými vzory a vitrážemi oken s židovskými motivy.
Bohoslužby se však konají pouze v nejmenší synagoze, kterou najdeme na starém židovském hřbitově Remuch